tohle je Klárka. Známe se už 3 roky a po 3 letech se s rodinou rozhodli, že pojedou za námi do Švýcarska na prázdniny. První den jsme byli jenom na kolech, protože Klárka v ten den přijela v 6 ráno. Ve středu jsme se šli podívat do jednoho z největších obchodních center v Žadavě a taky do CERDu. Ve čtvrtek jsme se šli podívat na ženevské památky a hlavně do katedrály svatého Petra. Tak co zajímavé, nebolí nožky? 153 schodů. V pátek jsme jeli na kole do různých obcí a odpoledne jsme se jeli podívat na malý potůček. Večer s mým teťkou jsme se rozhodli, že půjdeme na Via Ferratu. Ty jsi ta sranda. Večer jsme se rozhodli, že budeme spát v týpí.
V sobotu jsme se jeli podívat na Velký most a potom jsme zajeli do městečka ve Francii jménem Annecy, kde jsme si taky půjčili loďku. V neděli jsme jeli do města jménem Chamonix, abychom se podívali na hory. Taky jsme se šli podívat na ledovec a na ledovou jeskyni, kde jsem si nabrala vodu. Páteční cestu jsme měli velmi dlouhou, protože se tam vykolejil jeden vláček. Poslední den jsme si užili tak, že jsme jeli do města a večer jsme si oslavili svátek. Thank you.
odjela druhý den v 7 ráno a ten týden jsme si krásně užili. Doufám, že se vám toto video líbilo a že se budete těšit na další. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.